Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři. Já jsem Jarda Jirák a v úvodu bych chtěl moc poděkovat všem z vás, kdo mě podporujete na herohero.co/neurazitelný. Moje dnešní pozvání přijal policejní historik a ředitel Muzea policie České republiky Radek Galaš. Radku, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den. Pojďme se vydat na cestu, Radku. Já když jsem tady měl historika Michala Stehlíka, tak jsem si užil tu možnost toho zhrzeného žáčka dějepisu zeptat se toho historika, proč bychom se měli zajímat o historii. A když tady mám policejního historika, tak tu otázku asi jenom zopakuju, proč bychom se měli zajímat o policejní historii. No, proč bychom se měli zajímat o historii? To je taková ta poučka, že národ, který si neváží vlastní historie, je odsouzený prožít znovu. To já osobně to nepovažuji za úplně relevantní. No, proč bychom se měli zajímat o historii? Protože je úžasná, protože je krásná, protože o ní můžeme jenom diskutovat, ona už se tudíž stala, už na nic nezměníme, pán Bůh zaplať za ty dary. A co se týče té policejní historie, no, protože není černobílá, ale úžasně barevná. A taky je hodně neprobádaná, takový ty mapy X und Leones, kde jsou lovy, tak to na té mapě policejní historie ještě pořád jsou, zatímco na mapě lidstva tuhle těch bílých míst už moc není. No, to je pravda. A co jsou třeba taková největší neprobádaná bílá místa české historie policie? Tak tady si musíme říct, že historie u té policie jako takový, a teď se budeme bavit o sboru, asi o výkonu činnosti, tak začíná v roce 1785 a tak se různě přilévá. Tady v pražské policejní ředitelství je vlastně nejstarší povídně v celé střední Evropě, ale tam je spousta bílých míst. Jaké byly uniformy, jakou měli výzbroj, co dělali, jaké měli poslání. Tohle všechno mapovat, tím se zabývá strašně málo lidí. Samozřejmě největší množství historiků se zabývá obdobím zejména první republiky. Daleko menší množství se zabývá tím nepopulárním obdobím od roku 48, víš? Mm-hmm. No a vlastně my tu historii vnímáme, řekněme, do roku, no, ať jsem optimista, 93. A pak už to pro mě není historie, to už je moc nové. Takže těch bílých míst, ale i v těch 50. 60. letech je strašná spousta. Pokud si odmyslím ten politický aspekt, mm-hmm. jo, protože ten samozřejmě je probádaný poměrně solidně, ale ten ostatní aspekt a zejména ten aspekt toho běžného života těch příslušníků policie a četnictva a Sboru národní bezpečnosti, tam se moc nebádá. Já myslím, že se k tomu dneska určitě dostaneme, ale když jste zmínil, že ta historie je úžasná, tak co pro vás je ta nejúžasnější část? Proč pro vás osobně je úžasná? No, ono je to je těžko říct, protože ona je úžasná celá, že? Ale asi to objevování, soustavné objevování. Máte, zpracováváte něco. Máte pocit, že už jako dobrý, to už mám tak na těch 90% hotový, to je pohoda. Ještě si doplním pár zdrojů tadyhle v archivu. Vyrazíte do archivu a vracíte se celý zničený, protože si říkáte, no výborně, tak můžu začít znova. Najdete jeden papír, prostě jeden papír, který vám úplně překope všechno, co jste do té doby dělali. Mm. Jo? A jednu fotku nebo cokoliv, to prostě, to je to úžasný, člověk se tomu nesmí podávat, naopak, se vždycky těším, co kde najdu. Z pravidla to je taková ta, jak já vždycky říkám, papírová archeologie. Zatímco archeologové se hrabou v zemi, tak my v papírek, že jo. A tam kolikrát hledáte něco, co nenajdete, ale najdete něco, co nehledáte. Jo, takhle to funguje doma, když něco hledám, většinou. No jo, to taky, ano. Ale jakmže jeden papír, to je jenom nějak pro informaci, že vám 90% obrátí úplně na ruby? No ono je to úplně jednoduchý a já to zase tady se vrátím teďko k poslední době k oblíbené Otýlii Vranské, že jo. Celých 90 let, ať jo, 90 let, čerpali publicisté, historici, novináři z jedné zprávy o průběhu pitvy Otýlie Vranské tady v Praze. Vůbec nebrali v potaz tu pitvu v Košicích, no nicméně čerpali z toho, co bylo obsaženo nebo jednou citováno ve spise. A v tom spise je skutečně jeden papír. A ten se opakoval furt dokola. No a z toho vycházíte. Takže tam víte, jaká byla zranění, jaký byl jejich průběh, co bylo příčinou smrti. No a pak objevíte sice na jeden papír, ale čtyři, ale nazýváme to jeden. A to je pitevní protokol. No a můžete začít vesele znova. Mm-hmm. Protože vaše původní teorie o průběhu toho činu ten pitevní protokol úplně převrátí. No a takhle můžete koukat na spousty jiných věcí. Takhle můžete koukat na osudy policistů, četníků, SMBáků, ministrů, generálů, no čeho chcete. Mm-hmm. To si jenom říkám, když si člověk může říct,
tak už to mám, už žádný papír mi to nepřevrátí. Já si myslím, že nikdy a normální historik asi chápe to, že ta práce nikdy není dokončená, prostě není. Není definitivní, to je, mně to přijde trošku nesmyslný říct tak a teď už víme všechno. O té historii nemůžeme nikdy vědět všechno a čím je starší, tím toho budeme vědět vždycky míň. A to procentuální vědomí, kolik toho asi víme, tak samozřejmě klesá s tím, jak je stará, protože chybí vám svědkové, chybí vám lidi, kteří to prožili, kteří o tom můžou bezprostředně mluvit. Tam se vytrácí úplně ta orální historie, anebo se tak strašně převrací, že už z toho není příběh, ale pohádka. Že jo? Takže čím je ta historie starší, tak tím si myslím víc, toho víme míň. Jo? Ale o to je to krásnější asi, o to víc to můžeme objevovat a furt se v tom, říká vždycky můj, on říká hrabat a furt jako bádat a bádat. No. A když zůstaneme u té historie, které toho možná víme míň, ale tak žijeme v době, kdy televizní stanice, která nevysílá kriminálky, tak neexistuje. Takový jsou, fakt? No právě, že nejsou, protože by zanikly, pokud existovaly. Jsou všelijaký podcasty o pravdivým zločinu a tak dále. Vždycky lákal ten zločin takhle lidi, nebo aspoň tam, kam víme historicky, nebo je to něco nového? Lákal. Podívejte se na Mortyáty, že jo? Kramářský písně. My máme v muzeu Kramářský písně z roku, já nevím, 1820, 1810. To je vlastně téměř jako komiks, akorát je to psaný. No a oni u toho zpívali, že jo? To je vždycky báseň o tom, jak někde někoho zamordoval. A asi někde někoho nezajímalo o tom, jak někde někdo upek dobrý chleba, že jo? O tom by se asi zpívalo blbě. No i když v 50. letech jako veselé, že jo? No nicméně v té době, jakmile z toho tekla krev, tak to bylo pro ty lidi obrovsky lákavý. A zejména v takových případech, kdy ten případ nebo ta vražda byla něčím z jejich pohledu démonická, neobjasnitelná, záhadná, anebo ten člověk, který ji spáchal, anebo i ta oběť, prostě spadali do nějaké kategorie, ty lidi si to nedokázali představit, jak je to možný. Že? A to tajemno, a ono to funguje ale do dneška. A od té doby, co vychází noviny, tak je tam vždycky černá kronika, ale vždycky. Mm-hmm. A musím říct, že třeba noviny První republiky, a to se bavíme o seriózních novinách, ne o typu Express a Spol, nebo Telegraf, tak vždycky měli černou kroniku velmi obsáhlou. Teda. No, takže ty lidi to prostě táhne. No. Aha. To se tak objevovalo v černé kronice v První republice? Úplně všechno, kdo koho zamordoval, to bylo nejčastější. Mm-hmm. Ale byly tam třeba popisovaný celý soudní procesy. Když si najdete případ, kde byl dopadený pachatel, tak jste potom schopný v těch novinách dohledat i jak dopad třeba. Mm-hmm. Takže vy tam můžete sledovat celý soudní proces. Dneska budete mít nejspíš někde, no soudní proces na YouTube asi nebude a soudkyně Barbara taky není úplně ono, ale v každém případě ten soudní proces v těch novinách jste mohl vidět úplně celý, včetně jmén. Mm-hmm. Oni nějak GDPR neřešili teda. Ani s kratkama, takže když někdo zabil starou Novákovou, tak bylo jasný, že jí zabil, někdo zabil starou Novákovou a když jí zabil starý Novák, tak to tam napsali hned, aniž by byl odsouzený. Mm-hmm. Jo, a takže v těch novinách jste opravdu mohl sledovat celý ten příběh, včetně svědeckých výpovědí. Mm-hmm. A některé případy samozřejmě vyvolávaly obrovskou senzaci, některé prostě zapadly, jo, a ta černá kronika tam prostě byla. A třeba tady pražská černá kronika je úžasná, protože a ve Vršovicích tam a tam došlo k tomu a tomu. A teď to tam tak čtete a v Bráníku a za Prahou v Hrdlořezích, že jo. Takže i v tom je to kouzlo. Mm-hmm. Dá se popsat, jak se proměňovaly, když budeme brát období První republika, protektorát, komunismus, jak se proměňovaly, vy už jste tady zmínil, ty příběhy těch policistů, ten běžný život. Vím, že váš dědeček prošel téměř všechny ty etapy od roku 1938, protektorát, totalita. No, proměňovaly se dramaticky. Že? Když to vezmeme od Rakouska, Uherska, celá řada, ten prvorepublikový systém, když vzniknul v roce 1918, tak díky moudrosti Rašína a spol. Dál fungoval na základech rakousko-uherského práva. Oni nebyli tak hloupí, aby řekli, to, co bylo dřív, bylo všechno špatný a teď toho nezměníme. To byl nesmysl. Oni to byli fakt vizionáři. Takže oni některé normy, ale jenom ty, které byly potřeba, tak prostě změnili.
A stejně takhle převzali vlastně dva základní bezpečnostní sbory, policii, státní a četnictvo. Jasně, ve zněmčených území, jak se tenkrát říkal, tak zhruba 10% četnictva přešlo prostě do Německa a do německých služeb, pak se jich z toho zase 5% pomalu vracelo, protože zjistili, že tam je to zoufalý. Nicméně oni je převzali. A dál fungovali, jako by se nic nestalo. Prostě pro ně nebylo podstatný, jestli ten policista hájí režim. Ne. On hájil právo a zejména bojoval proti zločinu a hájil práva obyčejných lidí. Takhle byly ty bezpečnostní sbory vnímaný. To byla idea 90% všech policistů v dějinách, který nastoupili do služby. Samozřejmě, že tam přichází milník, jako je rok 18, tak všichni si oddychli, jako výborný, tak už máme tu svobodu a konec války. No ale on to nebyl konec války, že jo? Protože vesele si vypukne válka na Slovensku s Maďarama. Do toho potom máte nevyhlášenou válku Maďarskou republiku rád. Že? V roce 1924 mobilizuje Československo, ale zcela vážně, včetně četnictva, a připravuje se na další válku s Maďarama, protože vlastně Karel I. Habsburský byl osloven s tím, jestli náhodou nechce zaujmout zpátky místo na trůnu. Že? A on to zvažuje, pro nás je to hrozba. Takže ono pořád ty sbory byly v nějakým obrovským napětí. Do toho vám přichází krize. No a i to byly obrovský dilemata, který ty policisté a četníci museli řešit. No a aby toho nebylo dost, tak přichází rok 38. Tam už není vůbec o čem diskutovat. No a když už skončí rok 38 neblaze a ještě hůř rok 39, no tak 10 000 policistů zůstávají a četníků ve službě, že jo. Samozřejmě dneska na to celá řada lidí nahlíží, dneska už to snad tak strašný není, ale nás to ještě učili vesele, že to byli kolaboranti, že jo? Protože oni přece sloužili tomu Hitlerovi. A já když jsem tenkrát hloupě se zeptal toho svého děda, ale vy jste sloužili Hitlerovi, protože on nastoupil v roce 35 a vyhodili ho až v 64. On říká, ne, si představ, že by jsme všichni odešli z té služby, že jo. Říkám, no, to by mu neměl kdo sloužit. On říká, ne. To by neměl kdo bránit ty obyčejní lidi proti zločincům. To je jedna věc, říká. A druhá věc, no na místo naše by nastoupili německý četníci. A to byl ten problém. Takže oni fungovali i takhle. No ale pak máte další milník, rok 45. Že? Jestli se někdo domnívá, že rokem 45 a koncem války tady začíná boje demokracie, tak to je tragický omyl. Že jo? Komunistická strana měla už v té době všechny mocenský a silový rezorty pod sebou. A začala si tady budovat úplně všechny pozice pro rok 48. No jasně, že nevěděli, že to bude rok 48, ale věděli, že ten převrat přijde. A tomu všechno přizpůsobili. A ty policisti zase byli na nějakým rozcestí. Co budu dělat? Proč tady vlastně jsem? A takhle můžeme jít etapu od etapy, včetně roku 89. Principem té policejní služby, té slušné, pořádné policejní služby, není žádný režim, ale boj proti zločinu a ochrana normálního občana. A vytrhněte tady z těch období jakýkoliv příběh, jo, a začněte ho rozmotávat a najednou vidíte prostě, jaký dilemata ty lidi prodělávali, zejména v těch hraničních obdobích 38, 39, 45, že, jak vlastně byly ohrožený celý jejich rodiny. Za protektorátu stačilo málo, aby hladili rodinu. Po roce 48 stačilo málo, rodinu sice nevyhladili, no nicméně manžela popravili a rodina skončila v takový kladbě, že se z toho nespamatovali celý generace. Že jo? Takže to byly ty dilemata těch lidí a přesto prostě do té služby šli. A jak říkám, každý příběh, který najdete, a teď je jedno, jestli je pozitivní nebo negativní, protože malovat si to tak, jako že mezi tím četnictvem byli jenom samý slušní lidi a mezi policií, no to ani náhodou. Jo, byli mezi nima vrazy, byli mezi nima lumpové, politický kariéristi, byli mezi nima udavači, kteří opravdu se podíleli na v podstatě válečných zločinech, přisluhovači všeho možného režimu. No ale ta drtivá část pořád byla tady od toho, aby bránila ty obyčejní lidi. Že jo? Takže co člověk, to příběh. Máte nějaký vy příběh, který je pro vás hodně silný právě co se týče těch každodenních životů? No, já jich mám spoustu, protože teď jsme třeba minulý týden na Praze 4 odhalovali pamětní desku 10 policistům, to je snad po 30 letech tady v Praze odhalená deska policistům, který zahynuli za období okupace. Těch bylo 8 a dva z nich, nebo dva ještě k tomu, tak padli za pražského povstání.
A samozřejmě, než odhalíte takovouhle desku, tak vám nestačí jenom povídání o tom, jak to bylo. Jdete do archivu, taháte to odevšať. Ta kolegyně, která to se mnou dělala, říkala, hele, kdyby si čet můj mail, to jsou bezva adresy. Dachau, Osvětim, Terezín. My jsme komunikovali i tady s těma místama a zmapovali jsme jejich osudy. Pak najdete rodinný příslušníky, pozůstalí, pravnuky, prasynovce, praneteře, ale taky dceru třeba. A ty vám svěří vlastně poslední korespondenci. A teď, když si tam čtete, co ty otcové, protože to byli všechno policisti, co třeba z toho Plecenze, kde věděli, že za 3 hodiny ho setnou na gilotině, co psal rodině, to jsou neuvěřitelné věci. To je prostě, já si myslím, že něco vydržím. Taky člověk hledat, co už viděl a prostudoval. Pro policii jsem udělal přes nějakých, já nevím, 300-400 různých ceremoniálů. Ale musím říct, že jsou okamžiky, jako byl třeba tenhle, kdy se vám fakt láme hlas, když to čtete. A to jsou neuvěřitelně silné příběhy. Ale nemusí to být jenom tohle, protože pak se podíváte na příběh třeba příslušníka Sboru národní bezpečnosti Hoška, který byl popravený jako agent chodec. A jeho poslední slova nebylo mi dovoleno se hájit. A teď se do toho vžíváte. Načtete si ten spis, promluvíte si s pozůstalýma. To jsou prostě strašné věci. No a můj takový asi srdeční fenomén, no tak je generál četnictva Josef Ježek, že jo. Ten začínal za Rakouska-Uherské jako běžný četník a dotáhnul to až na ministra vnitra protektorátní vlády. Tam vidíte ty paradoxy vší doby, protože existují 3 základní esa československé kriminalistiky. Všechno shodou okolností jsou to četníci. Povondra, Pinkas, Ježek. Tyhle 3 lidi položili základ moderní kriminalistice u nás. A to dědictví nesem do dneška. On zakládal letecký hlídky, do dneška lítáme. Zakládal bezpečnostní rozhlas, zakládal kinologii a podobné věci. A tenhle člověk se vlastně vypracoval až na zemského velitele, generálního velitele četnictva a v roce 1939 ho oslovil jeho známej, generál Eliáš, zda by nechtěl dělat ministra vnitra. Má vojenské vystupování, perfektně ovládá němčinu. A on říká, a seš Čech, který prostě, on byl synem učitele ze Žamberka, který tam založil reálný gymnázium. A ty tomu jenom prospěješ. No a on i s tím rizikem, co všechno to může obnášet, tak to skutečně vzal. No, šla doba, v roce 1941 nastoupil Heydrich a první, co udělal, tak si pozval všechny ministry a museli složit slib věrnosti, že jo. Seděl u toho Karl Hermann Frank, no a všichni ho složili. Kromě Ježka, který prostě uprostřed jednání řekl, že on je synem českého učitele, normálně se zvedl, pozdravil a odešel. Druhý den už nebyl ani četníkem, ani ministrem, no a skončil, že jo. A přesto ten paradox té doby přichází v roce 45, kdy je zatčený, skončí na 2 roky ve vazbě a je souzený v rámci retribučních procesů jako kolaborant. Ovšem, žalobě to dalo obrovskou práci. No nakonec to skončilo tak, že nebyl odsouzen, protože jeho zásluhy o odboj byly tak velký, že ho prostě neměli za co soudit. A takový bylo víc, Richard Bienert, že jo. No a aby se to nepletlo, k 54. dostal do životí za protikomunistický odboj. Takže tady máte barvitý životy lidí prostě a je jedno, jestli to řadový četník nebo generál. A je něco, když jste tu zmínil ty 3 esa, jestli to tak můžu říct, tak co je spojuje? Proč právě oni byli takový vizionáři a dokázali toho tolik? No, oni byli kamarádi. Ah. A jestli se domnívá někdo, že tenkrát neexistovala protekce, to teda existovala. Všichni se seznámili na Slovensku, akorát Povondra ne. Povondra byl fenomén už za Rakouska-Uherska a on jako první tady, zrovna na Vinohradech, založil systematickou daktyloskopickou sbírku v roce 1907 a začal usvědčovat pachatele na základě daktylek, že jo. No nicméně, Pinkas a Ježek se seznámili už na Slovensku v roce 19. Ježek potom tu kariéru směřoval trošku jinam. On byl kariérista, to jako bezesporu. Byl velmi ctižádostivý. A když se dostal do určitý pozice, tak začal oslovovat své přátele a bral si je vlastně pod sebe jako svý podřízený. Jenomže on si tam nikdy nevzal nikoho, kdo by byl hloupější než on, aby vynik, že jo,
nebo kdo by byl línější, nebo já nevím co. On na ty lidi klad stejný nárok jako na sebe. Nikdy ne víc a taky nikdy ne míň. S tím tam musel jít. A díky tomuhle tomu, kdy on asi měl i nos na talenty, teda, jo, tak on ty lidi prostě, a to nebyl jediný, to konec konců jeho zeď byl fenomén, že jo, to byl taky četník, tak on si tam natahal lidi, kteří vlastně pomohli formovat četnictvo. A protože u policie byl vždycky takový trošku, no, jak to říct, chaos, už tenkrát, no, protože nebyla vojensky organizovaná, to je kámen úrazu, že jo, tak ta policie se velmi záhy začala od těch četníků učit. No a nakonec je takový ty zkazky, jak oni se neměli rádi, to jsou všechno jenom povídačky. Jo, takže tyhle tři lidi, a samozřejmě ten okruh kolem nich, byli kariéristi, jasně. No jo, ale byli to vizionáři a kariéristi na svém místě. A oni ale opravdu všichni tři, a nejenom oni, obětovali svůj soukromý život a úplně všechno té službě. Ježek ovdověl velmi záhy v roce 1917, jeho velmi mladá manželka zemřela na rozedmu plic a on už se nikdy neoženil. Přesto vychovával dceru a v podstatě do dneška žije jeho vnučka, paní doktorka Micková, úplně fantastická osoba. U Pinkasu a Povondru to bylo velmi, velmi podobné. Byť byli ženatý, no nicméně ty rodiny byly možná na třetím místě. Jo? Takže ty lidi tomu obětovali úplně všechno. A pak se na to koukáte, říkáte si, no jo, tak takovouhle protekci vlastně proč ne, že jo? No, teď taková osobní, jak bych to řekl, úchylná otázka, ale dá se z historie bezpečnostních sborů vyčíst rozdíly mezi policisty, kteří opravdu začínali na té ulici a všechno si to prošlapali, a ti, kteří se dostali, řekněme, zkratkou? Chcete pravdu nebo společensky přijatelnou odpověď? Vy se vždycky ptáte a pravdu. Tu víte, že to poznat je. Mm-hmm. Nás učili, já jsem nastoupil v roce 90 a nás zaučovali starý SMBáci, který na té ulici sloužili třeba 30 let. I jiní funkcionáři a vždycky nás učili, že ta ulice je nejlepší škola. Ale ono to asi neplatí jenom pro tu policii, protože ty moje úplně dřevní začátky byly normálně na dolech, na šachtě, kde potom v 19 si nějaký génius usnes, že protože mám báňskou průmyslovku, tak budu dělat technika, štajgra. V 19 letech fáráte na dolech, nevíte o životě skoro vůbec nic, že jo? No nicméně máte 50-60 podřízených, který fárají 25 let, vy jste úplný bažant, že jo? A takhle u té policie taky. Takže oni nás učili poslouchat a musím říct, že když nás brali poprvé, třeba ten můj, který mě zaučil, Míla Nekolnej, už je dávno po smrti, tak když jsem s ním přišel na první místo činu, říkám, no pane praporčíku, co mám dělat já? On tak na mě kouká, s proměnitím říká, drž hubu a koukej. Jo? A tímhle nás učili a my jsme koukali, byli jsme sticha, vnímali jsme to a takhle se začínalo. A tam je ale důležitý ten aspekt toho, naučíte se jednat s lidma, naučíte řešit spousty situací, který vás nenaučí žádná škola, který vás naučí opravdu jenom ta profese a ten život. Naučíte se spoustu věcí, ať už jsou to, dneska jsou na to celý příručky, taktiky výslechu a podobné věci. Jo. Tyhle lidi to dělali většinou instinktivně. Mm-hmm. A to je obrovská škola. Nevím, jaký talent by to musel být, aby tohle všechno přeskočil a byl z něj super kvalitní, skvělý policajt po všech stránkách. Vždycky mu tam bude něco chybět. A to může být třeba nadhled nad některýma službama u policie. Jo, můžu dát příklad nějaký, si vymyslím. Budete bočním vstupem, bude z vás najednou, já nevím, důstojník. V životě jste na sobě neměl uniformu. No a kam to povede, že jo? Jednak vám mi budou věřit a jednak ty lidi zpravidla těma uniformama pohrdají. A to je třeba to, co mě drtí na obrovské množství kriminálek. Můžou být sebe lepší. Děti vždycky říkají, hele, dejchej. Jo? A říkám, já dejchám, v pohodě. Ale vidíte kvalitní kriminálku s kvalitním příběhem, hereckým obsazením. A je to všechno o těch kriminalistech. No a kde jsou ty uniformy? Nikdo nenatočil do dneška nic, kromě asi, já nevím, malýho Pitavala z velkého města, že první, kdo je na místě činu, tak jsou uniformy. První, kdo zajišťuje svědky, kdo zajišťuje poškozený, kdo ošetřuje, kdo zajišťuje ty stopy,
nejsou kriminalisti, to už vůbec ne vyšetřovatel, ani výjezd. To je prostě ten obyčejný uniformovaný policajt, který funguje na té ulici. Ten je tam první. 99% případů. A za to dám teda ruku do ohně. A díky nim a jejich dobrý práci ty kriminalisti pak na to můžou stavět, protože to, co, a to nás učili vždycky, to, co zanedbáte v první okamžiky na místě činu, zničení stop, svědky a podobný, to už taky nemusíte nikdy dohnat, že jo? A jak potom chcete dělat případ. Takže tam může docházet k tomu, že tyhle lidi můžou, a samozřejmě nemusí, budou podceňovat lidi, kteří jsou pod nima níž. Jejich dovednosti v praxi, zejména takový ty sociálně komunikativní, můžou být na úplně jiný úrovni. Jo. A nebo to taky je genius, který to má prostě daný od Boha a fakt je úplně dokonalej. No nevím, ještě jsem ho neviděl. Všechny ty ESA, který znám, ať už je to, já nevím, Pepa Lotes, Honza Štoček a další Jihlík, všichni začínali na té blbý ulici. A znám dokonce policejního prezidenta, který začínal na ulici. No na jednoho vlastně. Jo. A fakt to dotáhli až na ty policejní prezidenty. Jsme se tu bavili, jak se změnila podoba těch bezpečnostních sborů v průběhu, řekněme, toho roku 1918 až 1993, kde vy teda končíte. Tak jak se třeba změnila, jestli je to zaznamenaný motivace lidí, kteří se hlásili, ať už k policii, k četnictvu? Tohle asi zaznamenaný někde hypoteticky bude, ale nemyslím si, že by na to dělal někdo nějaký výzkum. Mm-hmm. Tohle, ale je to krásný téma na diplomku, teda, jo? Protože u řady policistů jsou dochovaný personální spisy, ve kterých máte ty žádosti o přijetí, že jo. Tam by se to z toho dalo vytáhat. Otázka je, jak je to pravdivý. Mm-hmm. Protože já, když jsem chtěl v roce 89 ke Sboru národní bezpečnosti, tak jsem tam taky musel napsat o tom, jak chci hájit tu úlohu toho sboru, který chrání tu lidově demokratický zřízení a ten socialismus, že jo. Jinak by mě v životě nevzali, obzvlášť ne z rodiny s takovýma kádrovýma hrbama, který jsme měli. Ale já si myslím, že ta motivace se samozřejmě mění tím, jak se mění společnost. A dneska ta motivace těch lidí je jiná a je to vidět, protože jich jde k té policii míň a míň. Dneska už tou motivací nejsou ani ty peníze snad. Jo. To je prostě, takže vlastně ty srdcaři, takový ty jo, samozřejmě jsou u policie a jdou k policii a vydržej tam. No jo, ale je to možná asi jenom můj subjektivní pocit. Tak jich je míň a míň. Zatímco v těch 90. letech, které byly z mýho pohledu dost drsný a šílený i pro toho řadového policistu, nebo možná právě pro něj, tak ty motivace my jsme měli jiný. My jsme fakt byli idealisti, kteří chtěli fakt pomáhat lidem. Jo? Dneska to může být pro někoho úsměvný. Pamatuju si na jednoho zástupce, kterýho jsme měli na oddělení. Vynikající chlap to byl, vynikající profesionál, no měl smůlu v tom, že sloužil samozřejmě za minulýho režimu, no a byl u lidových milicí. Takže potom nakonec musel z funkce odejít. Nicméně do té doby nás naučil spoustu věcí. A on vždycky říká, no hele, tady nejste úředníků. Prostě, že vám v půl čtvrtý vypadne žíce z ruky, ne. Tady prostě se maká, dokud toho pachatele neuděláte. No jo, ale on nekázal vodu a nepil víno. My jsme chytli drbana, to si pamatuju jako do dneška, krádež acetylenových lahví za 10 tisíc, že jo, v té době. No tak on tam s náma byl do 3 do rána, dokud jsme to prostě celý nedodělali. Jo. A to dneska nevidíte. Asi nejspíš. Jako jo, určitě je spousta, nedá se to říct, že jsou takový všichni, to je blbost. Je spousta policajtů, kteří jsou fakt borci a já před nima smekám. Ono to dneska taky není jednoduchý zase jinak. Ale tenkrát prostě ty ideály toho vstupu ke sboru byly asi nejspíš trošku jiný. Věřím tomu, že spousta mladých policistů dneska by mě vyvedla z omylu. No, ale mě by spíš zajímalo, jestli by mě z toho omylu vyvedli i za 15 let ty samý. Mm-hmm. Jo. Já mám obavu, že by to asi dramatický nebylo. Což je škoda. No. Milí neurazitelní, já teď udělám v rozhovoru drobnou odbočku. Pokud vás rozhovory u stolu pro tři nebo přednášky večerů na FFUK baví, podpořte mě na herohero.co/neurazitelný. Najdete tam taky dnešní rozhovor v neskrácené délce, bez reklam a o týden dřív než na YouTube. Děkuju, že se díváte a že nekloužete po povrchu. Užijte si rozhovor a pojďme rychle zpátky. Když říkáte, že je to dneska asi jinak trošku složitější, tak v jakém směru? Jsou věci, které už jsou dneska promlčené.
A my jsme fungovali v 90. letech v podmínkách, které byly. A nás to i učili na hrubej pytel, hrubá záplata. Měli jsme, myslím, trošku větší oporu v zákoně, kdy například verbální útok na veřejného činitele byl trestným činem. Takže ono to totiž není přeci o tom, aby si tomu policajtovi mohl vynadat beztrestně každý, kdo chce, jak chce. Jo? Ale nebylo to jenom tohle. Ty lidi fungovali, i ty, jak se říká, přátelsky drbani, že jo? Tak fungovali v určitých kastách, vrstvách. Oni spousta z nich respektovala. A teď pomíním teda ty, rehabilitovaný, ty amnestovaný, to bylo úplně jiná sorta. Ty řemeslní zločinci, no tak jste mě chytli, no, to je na četníka a na zloděje. Když se mu to prokázal, tak nebylo co řešit. Spousta z těch lidí, jasně, že dělali vyrvál na ulici. No jo, ale tak jak myslíte, že se to dělalo v 90. letech, že jo? No tak dostal pár facek, jo, a prostě tím to skončilo. Vrchol všeho bylo, a to se osvědčilo moc krát. Když jsme takovýhleho vožralu chycenýho, kde si na ulici rozkopává koše, tak si říkáte, no tak uděláme to na výtržnictví, že jo? No jo, jaký to má efekt? No žádnej. No jo, hele, on bydlí za rohem, tak jsme ho naložili do auta, přivezete ho domů, zazvoníte. To je příběh ze života. Někde ve třetím patře se vyklonilo ve 3 ráno, co si s natáčkama na hlavě, tý ženský už chyběl jenom kocour na rameni. Co si zase ty ožralo? Říkám, ne, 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 tady policie. No co se stalo? Říkám, my vám veze manžela. No jen počkejte, já už jdu dolů. Já jsem říkal, ne, my nepočkáme, opřeme ho tady, odjíždíme. To byl trest úplně neuvěřitelný. Já si myslím, že toho člověka už prostě v životě nenapadlo se někde ožrat a rozkopávat koše, protože manželka mu to doma vysvětlila. My jsme fungovali trošku jinak. Nepopírám, že jsme tam používali poněkud víc. Tenkrát to ještě nebyly donucovací prostředky, ale prostě tak dostal pár facek. No. A ty lidi, ale víte co, to násilí nikdy nebylo zneužitý k tomu, aby jsme z někoho třeba něco vytloukli. Já jsem vždycky říkal, a to nás učili ty starý policajti, hele, duch musí zvítězit nad silou a sílou jako takovou. Takže my jsme to nezneužívali, nednaužívali. No jo, ale když si o to ten člověk přímo říkal, tak jako co, že jo. Dneska je to úplně jiný. Dneska jsou všude kamery, kamerové systémy, mobilní telefony, každý si vás natáčí. A teď je otázka, jak dalece ten policista může být psychicky odolný proti takovýmhle, protože mnohdy jsou to provokace, že jo. Prostě vyprovokovat ho k něčemu, co já pak budu mít tamhle na, jak se jmenují všechny ty YouTube a podobné věci, že jo. A tak to, teď se na to podívejte, takových záběrů je tam spousty. Akorát, že jsou velmi často vytrhaný z kontextu. A to za nás prostě nebylo. Ty situace se daly vyřešit. Jednoduše, rázně a efektivně. Ne vždycky to fungovalo, samozřejmě. Jo, to je jako dneska. Ale měli jsme na to asi větší klid a myslím si, že i ty lidi nechali tu policii víc dělat tu jejich policejní práci. A taky jsme tak nepapírovali. Teda, jo. I když psát úřední záznamy přes tři kopíráky, jo, usnesení o zahájení trestního stíhání a podobné věci, všechno na psacích strojích. Ono to taky mělo svý kouzlo, zvlášť když jste si jeden kopírák dali obráceně, že? Jo, dovedu si to představit. Když jste říkal, že lidi tenkrát nechali víc policisty dělat svoji práci, jak jste to myslel? Oni, jasně, bylo období, kdy jsme všichni byli ty oškliví policajti z národní třídy, že jo? Hodně to evokovaly ty zelené uniformy, to nepopírám. Marně člověk vysvětloval, že jsme tam fakt nebyli, ale spoustu lidí to nezajímalo a já je chápu, protože ta doba byla taková. Ale spousta lidí neváhala zvednout telefon a zavolat, hele, tady se někdo fláká jako kolem a člověk a furt kouká do těch aut, anebo hele, tamhle se něco stalo, hele, tamhle někoho bijou a podobné věci. Dneska se velmi často setkáte s tím, no a přece nejsem bonzák. A to je třeba i ten obrovský rozdíl naší společnosti od té prvorepublikové. Tam fungovaly úplně jiné mechanismy. Ti četníci třeba 30 let sloužili na jedné stanici. Měl dvě hodnosti, celý život mu to vystačilo. On tam znal úplně každýho, všichni znali jeho. Říká se tomu místně osobní znalost, což je alfa a omega policejní práce i dneska, je to marný. A
ty lidi ve chvíli, kdy tam přikočovala nějaká tlupa, nebo se tam objevil někdo, koho oni neznali, no tak prostě jednoduše šli za tím četníkem a řekli mu, hele, tady se fláká někdo prostě nebo toulá. A třeba to byl seriózní člověk, ale oni ho neznali. A oznámili, že tam je někdo, kdo tam nepatří. Co udělal četník? Šel a prostě zjišťoval, co tam dělá, za kým tam je a podobný. To nebylo o tom, že by někdo neměl rád lidi, kteří se tam toulají. Ty lidi prostě si hájili svoje bezpečí a měli vlastně spoluúčast na vytváření toho bezpečného prostoru. To vám dneska úplně zmizelo. Už dávno tohle zmizelo. Dneska anonymní sídliště vždycky byly problém, ale dneska ten problém je daleko, daleko větší. A dneska radši ty lidi, to vám na ulici můžou snad někoho vraždit, tak prostě budou dělat jako, že nevidějí. Prostě nevidějí. Pokud to není fakt nějaký člověk, který je odvážný, protože oni mají tu vidinu, no já nejsem udavač a když, no já přece nebudu běhat nikdy po soudech a podobné věci. Když to po něm nikdo nechce. Ale včasná informace dokáže zachránit lidský život anebo taky zachránit těm lidem třeba majetek nebo já nevím co, že jo. A je to, co se vytratilo z té společnosti obecně a je ohleduplnost. Protože ono to s tím velmi úzce souvisí. A ta první republika, to víte, že byli sobci, on má o jednu slepici víc, tak a jo, úspěch se neodpouštěl už tenkrát, tak to je taková česká vlastnost, že jo. Ale pořád na spoustu věcí, a to bylo to hájení si toho bezpečného okolí k životu, tak si prostě ty lidi hlídali. Ještě v těch 90. letech si to hlídali. A pak najednou přichází nějaký zvláštní období, kdy z nějakého toho asi národa nebo společenství, tak se pomalinku překlápíme do dnešní situace 10 milionů individualistů. Vidíte to na silnicích, vidíte to vlastně všude, že jo. Vytrácí se takový ty věci typu etiketa, bonton, že jo. Kdo podrží dneska ženský dveře, když jde do obchodu? Ono je to taky trošku riziko, že jo, protože taky by mohl dostat vynadáno, že je šovinista, že jo. A nebo že nechápe menšinu. Ale tak jako tak, jsou to hlouposti, které ale člověk potom vnímá. Kdo pozdraví, když někam vejde? Jo? Já vždycky rozčiluju svoje děti. No děti, oni jsou to dospělí lidi. Když někam spolu jedem metrem a vlezu do metra a řeknu dobrý večer. Lidi koukají, že jo. Jasně, člověk to bere s humorem, prostě dělám si trošku legraci, ale jsou lidi, kteří odpoví. Je to úplně neuvěřitelný. A pak najednou zjistíte, že ta slušnost nic nestojí, že jo. No a ta první republika měla svého Guta Jarkovského. My jsme měli chvíli Špačka a Ebena. Teď marně přemýšlím, co máme teď. To je dobrá otázka. No, je. Akorát se na ní nedá moc odpovědět. A byť se to nezdá, tak i tyhle věci se promítají do toho fungování těch bezpečnostních sborů jako takových. Čím jsou lidi slušnější, čím je vzdělanější společnost, čím je kulturnější společnost, tak tím snaží ta policie má práci, protože jí má míň a míň, že jo. To je naprosto jednoznačně prokázaný a podívejte se na Švýcarsko, podívejte se na nás. A jak souvisí ten individualismus, 10 milionů individualistů a ten přízrak bonzáctví, který se s náma nějak zdá se vleče teda docela? Hlavně by to neměl být přízrak bonzáctví, který prostě ty lidi si vsugerovali, nevím, na základě čeho. Jo. To, že přece oznamuju to, že se někde z mýho pohledu někomu děje nějaký bezpráví, přece není bonzáctví. Bonzáctví by asi bylo, kdybych někam šel a hejte se, on říkal, že, jako to bylo za to táče, prezident je vůl. No to je bonzáctví, že jo. Ale někam přijít a říct, podívejte se, vedle nás jsou sousedi a on tu manželku furt mydlí. Hejte se, ona už je normálně jako kostka kůže a sotva vychází ven. No, krásný domácí násilí, že jo. To přece není bonzáctví. Jenomže těm lidem je to úplně jedno, protože jich se to netýká. To není moje starost. To není moje věc. To, ať si to řeší mezi sebou, co já mezi to budu zasahovat. To jsou šílené chyby. Protože jednoho krásného dne se ta agrese toho okolí, když s tím nebudeme nic dělat, tak se může obrátit proti němu, že jo. To je úplně jednoduchý. A jako tomu zlu, a tak to je nějaký okřídlený přísloví, ani nevím, kdo to řekl, on si to vždycky někdo přivlastní, jako to nejhorší věc, kterou slušní lidi můžou dělat, je, že nedělají nic.
No a to je ono. A pak se to projevuje ale i na silnici, když si to vemte. Já spěchám, já jedu, aby mě nezajímáte, já prostě chci, že jo. Vynucování průjezdů a podobné věci. Potom řidiči školitelé. No jo, ale kolik to obnáší mrtvých, kolik to obnáší zničených aut, životů a dokud praská jenom plechy, tak je to furt dobrý. Jo. Jako nedělejme si iluze, že za našich dědečků nebyli individualisti, jasně, že byli. Jo. A jasně, že byli na schválníčci. A zrovna na případu Otýlie Vranský vidíte stovky dopisů anonymních, který udávají někoho, že je vrahem Otýlie Vranský. Jo. A pak se zjistí, že to je absolutní kravina, ale prostě chtěl uškodit. Za protektorátu se našla řada udavačů, který udali svý sousedy jenom proto, že prostě měl fakt o ty dvě slepice víc. Jo. Prostě závist je šílená, no ale ona lhostejnost taky. No, otázka je, co je horší. No, řekl bych, že to bude asi tak stejný skoro. No, to je něco mezi. Jo. Kdo je řidič školitel, jenom to jsem ještě neslyšel. To ne, no, ne. Řidič školitel, to je prostě takový ten, co vyřvává samozřejmě tím volantem. A teď si představte situaci, že vy za dodržování předpisů prostě uděláte něco, co jemu se nelíbí a to jsou přesně ty s prominutím idioti, kteří jsou pak schopní vás vybrzdit třeba. A mně se teďko nedávno stalo, když jsem jel na motorce z nějakého hezkého výletu a jedu si svých přikázaných 50 v obci, plný čáry, zatáčky a teď přímo na tu SPZ-ku vzadu se vám tam lepí nějaká rádoby vytuněná oktávka první řady, že jo. V ní nějaký týpek s kšiltovkou na hlavě a furt tam na mě bliká, jakože já nevidím nejmenší důvod, proč bych ho měl pouštět na plný čáře předjíždět. Navíc ty zatáčky byly takový, že tam jedu tak, jak jedu a nikoho neohrožuju. No co myslíte, že udělal? Ve chvíli, kdy se ta silnice mírně narovnala a v podstatě furt tam byla ta plná čára, ta obec, no tak na to dupnul, agresivně mě předjel, švihnul to přede mě, teď na té motorce to není brzdění jako v autě. Tak jsem měl jen tak co dělat a začal na mě troubit a z okýnka na mě ukazoval takový ty různý, to jsem sám a nebojím se, že jo. Tak jsem mu jen tak zamával, já jsem zjistil už dávno, že tyhle lidi nejvíc vytočí, když se zasmějete. Jo? Tak jsem zamával, zasmál jsem se, protože on dramaticky zbrzdil, no tak já jsem ho předjel a pokračoval jsem v krasojízdě, že jo. On mě asi po 2 kilometrech dojel, předjel mě a normálně mě vyzval na souboj, to bylo kouzelný. Tam se naskytla autobusová zastávka, on to tam švihnul, teď vyskočil z toho auta, no a začal se vrhat do silnice, jakože mě zastaví, že jo. No tak jsem mu pokynul po druhý, teda levou rukou, v pravý mám plyn, tak jsem mu pokynul po druhý, no a pokračoval jsem dál ve své jízdě, protože jak říkala moje bývalá paní ředitelka, nenech sloumat svým majestátem. Jo. Takže jsem nenechal sloumat svým majestátem a dál jsem si pokračoval v jízdě a on asi pochopil, že prostě žádná rvačka nebude a prostě nevyprovokuje. No ale školil mě tam teda docela vydatně. Jo. A musím říct, že kdyby člověk nějak nebyl trošku předvídavej, a zase to je to, co nás učili v policejní autoškole, ale musí řídit tak, jako by tě každý chtěl zabít. Jo. To je defenzivní způsob jízdy, že jo? Takže jsme prostě takhle byli naučení, taky nás učili, že já tak řídím do dneška, teda moje manželka taky, já mám jednu ruku na volantu, druhou mám na řídící páce. Trapný je, když jedu v automatu, že jo, to mám v práci a teď nevíte, co s tou rukou, taky stejně máte na tý páce. Takže úplně stejně vlastně fungujete na té motorce, kdy musíte předvídat situace, které nenastaly a nastat by mohly. Jo. A ještě, že jsem tam předvídal, že to je idiot s prominutím a bez prominutí, který je schopný to prostě přede mnou zahamtnout. No a fakt to udělal. Takže tyhle školitele, no jo, ale oni nekoukají na televizi. Kolik jich bylo odsouzených za tohleto? Jo, to už, takových už taky byla docela řada, že jo. Protože ono, tohleto je vlastně ohrožení jako takový a teď dneska i na té motorce lidi vozejí kamery, že jo. Ale on přece si myslí, že on jako teď, on ten sám, jedinej největší, nejchytřejší, s těma největšíma, že jo, v té vytuněné jedničkové oktávce, která ani netuším, jestli by prošla technickou. No jo, ale byl šikovnej, no. No, nedal jsem se.
Já se ještě maličko vrátím k těm pár fackám, co jste občas se vzdávali, ne protože bych se v tom chtěl nějak šťourat, ale jestli se nepletu, tak vaše diplomová práce byla na téma donucovací prostředky první republiky a vlastně... Použití zbraně donucovacích prostředků v období první republiky a porovnání s rokem 1999, no jasně, no. Můžete trošku ukázat? Můžu. Já už teda, je to ostuda, ale už si nepamatuju to ustanovení paragrafu o použití zbraně. Tak já už jsem emeritní, že jo. No nicméně, při tomhle svým zkoumání jsem učinil převratný objev v uvozovkách. Věřím tomu, že spousta lidí to učinila už přede mnou teda. Ale já jsem byl první, kdo to napsal do té diplomky. Ty první tři odstavce o použití zbraně, který platí, podotýkám, dodnes, tak vymysleli naši dědečkové v roce 1850 a od té doby v nezměněné podobě platí do dneška. První republika mezi donucovací prostředky považovala samozřejmě třeba přiložení svěracích řetízků a nebo taky zvolání hlasem rozkazovacím. Oni neměli obušek. Obušek byl zbraň účetnictva. Ten se vydával jenom při určitých příležitostech. A hmaty a chvaty a údery a kopy, jako máme my dneska, no to vůbec neexistovalo. A účetnictva, třeba varovný výstřel, bylo porušení zákona. Prostě četník, když střílel, tak měl střílet. Protože se používala zbraň třeba při rozhájení demonstrací podle vojenských předpisů. A v armádě, kromě východních Němců, samozřejmě nikdo do vzduchu nestřílí. Jo? A takže četníci, když... To je potom, to jsou ty historické, ne objevy, ale vyvracení mýtů. No, oni četníci stříleli těch dělníků. No, mostecká stávka, že jo, podobný. No a co jako měli dělat jinýho? Jo, tam vždycky, a když potom jdete do těch spisů a tohle hledáte, samozřejmě si musíte naštudovat i takové právní normy platné v té době, tak najednou zjistíte, že o tom, že bude střelba do davu, tak zpravidla nerozhodoval četník, ale úředník politický a policejní správy, což byl zpravidla hejtman, který byl na místě. A pokud nebyl na místě, tak samozřejmě rozhod četník, ale ono u těchto velkých shromáždění to byl minimální počet případů. A pak už se taky velmi, jako třeba ve Frývaldově, jednalo o sebeobranu, kde teda jedním výstřelem byli tři mrtví, že jo. Ale těm četníkům nezbývalo nic jiného, žádný varovný výstřely, než prostě střílet na dav. Pokud už k tomu došlo. Pokud se minuli všechny výzvy a poslední výzvou bylo troubení na polnici, tak v podstatě jim nezbývalo nic, když se velelo, no tak se střílí. A střílelo se na vůdce davu a střílelo se na nohy. No jo, jenomže v době, kdy máte všude dlažební kostky a použijete střelivo typu Mannlicher ráže 8 mm, plášťová střela s ocelovým jádrem, no tak většinou se potom zjistilo, že ty zraněný je zastřelen nebyly napřímo, ale odraženýma střelama. Vys Radotín, že jo. Vys, no Frývaldov ne, tam se přetahoval ten dav už o pušky s těma četníkama poté, kdy málem zabili velitele. Tak tam jedním výstřelem, který prošel tři lidi, tak byli tři mrtví, že jo. Takže tenkrát se na tohle nahlíželo úplně jinak, ale úplně jinak. Samozřejmě byly tam přísné regule, třeba ohledně použití svěracích řetízků a podobných věcí třeba proti těhotný ženě, nebo mladistvě, nebo dětem, logicky. Ale jinak prostě tam šlo o účel, dosáhnout účelu, to znamená zadržet pachatele, hotovo 20. A v Brně třeba při jedné demonstraci četnický velitel nechal střílet do vzduchu, no a dostal za to půl roku nepodmíněně. Hotovo 20, jo. Takže víte, ono to, tohle nikdy nebylo tak úplně jednoduchý, ale ta první republika si myslím v tomhle měla jasno. A škálu těch donucovacích prostředků si nechala poměrně malou, ale ona použití zbraně taky. Jim to bohatě stačilo. A fakt to fungovalo. Samozřejmě to fungovalo taky trošku na bázi toho respektu a upřímně i strachu, co si budeme povídat. Každý z těch drbanů, který chtěl použít zbraně, tak musel být srozuměný s tím, že tam nebude žádný varovný výstřel, ale že taky může být poslední výstřel. A u řady z nich to taky byl poslední výstřel. Jo, takže fungovalo to úplně jinak. No ale abych měl větší paradoxy, tak vlastně moje druhá diplomka tak byla na téma etický kodex, že jo, Policie České republiky. No a to se tohle týče taky, takže... Ale tam jsem v podstatě zjistil, že už je to úplně jiný hodnocení a jiná doba a vlastně jiný aspekty než za té první republiky.
A drban je profesionální policejní to je slangový výraz, no jistě, pašík, pachatel, normální člověk má pachatele, že jo? Ale policista má pašíka, drbana, jo? Takovýhle výrazy, no. Samozřejmě policie má svůj žargon, to musí mít, no. Dá se říct, jak se třeba změnili, zase než to budeme brát 1918 až třeba dodnes, jak se změnili vyšetřovací policejní metody, co třeba zůstalo stejný od té doby a co nás, jak se opustilo? Všechno zůstalo stejný. Aha. Bude jak živa potřebujete odpovědět na 7 základních kriminalistických otázek. Kdy, kde, kdo, co, jak, čím, proč. Uh-huh. A škoda, to je 8, ale ta není obligatorní. Když dokážete odpovědět na všechny tyhle otázky, no tak máte pašíka. To je úplně jednoduchý. A tomu musíte přizpůsobit všechno. Taktika se nemění, tyhle metody se nemění, je v tom furt nějaká psychologie, nějaký sociální dovednosti, samozřejmě a podobné věci, komunikativní dovednosti, že jo. Ale co se mění, tak je technika. A zatímco v roce 1907 jsme dokázali udělat balistiku, tak jak jsme ji ten nejstarší dokázaný případ balistiky, který byl zrovna na případu vraždy mezi policistama, shodou okolností tady v Praze, tak v podstatě dneska dokážeme dělat úplně jiné věci. To už jsou zázraky, že naši předkové by na to koukali úplně neuvěřitelně, co všechno my dokážeme. Ale třeba i s daktylkama, že jo. Oni tenkrát dokázali sejmout daktylky z leda z čeho. No jo, ale tím, jak postupuje věda, poznání, tak my nejenom, že dokážeme ty stopy líp vyhledat, to je totiž jedna věc, dobrá, jak je najdete, tak je musíte umět sejmout a uchovat. To je taky bezva, to oni taky spoustu věcí uměli. No jo, ale potom je třeba neuměli vlastně zpracovat a použít. Prostě vyvolat, jo? Nebo co s nima dál, že jo. Vemte si, že v době případu vraždy Otilie Vranský dokázali rozeznat krevní skupinu. Tečka. Dneska krevní skupinu už ani nepoužíváme, že jo. To je jako nějaký vodítko tam, protože máme DNA. Jo? A to vám řekne úplně všechno. Takže tak, jak to postupuje, to se mění. Ale ty přístupy, kdy ten policajt, když něco chce vyšetřit, tak v podstatě musí být hlava otevřená, musí to mít našprtaný, musí si to odšlápnout, musí mít místní osobní znalost, papír a tušku, notýsek, vždycky musel mít, a musí mít štěstí. Mm-hmm. Protože když to pověstný policejní štěstí, a teď je jedno, jestli jste obyčejný policajt z ulice nebo elitní kriminalista, když to štěstí prostě nemáte, no tak prostě není. Jo? Takže ono vlastně na těch základních principech se asi nezměnilo historicky vůbec nic. Ty jsou furt stejný. Možná, že jsou starý jak samo lidstvo, že jo? Konec konců už v době kamenný vlastně byli ty šerifové. Pokud jste viděli film R, tak tam je to jasně daný, kdy to vymysleli, kdo dal Klepeta a pěticípou hvězdu, že jo? Ne, ale vážně, ne, skutečně těch základních 7 kriminalistických otázek věřím tomu, že znali už možná ve starém Egyptě. No a ono to má logiku, ale... A to policejní štěstí dá se mu jít nějak naproti? Nebo to je... No tím, že máte respekt, máte hlavu otevřenou, prostě vracíte se k těm věcem, nejde to, tak to zkusíte znova a znova, vytrvalost. Jo. No a nebo je to fakt taková klika, že to na vás prostě vypadne, i to se může stát, že jo. Takhle bylo usvědčená spousta lidí, kteří prostě byli chytrý, šikovný, no ale náhoda tomu nechtěla, aby prostě vyhráli, že jo. A ten policista to štěstí potom v závěru měl. To štěstí může spočívat v milionu věcí. Člověk dneska vlastně, a to vždycky, kudy chodí, tudy trousí, že jo. Jenomže dneska ty stopy umíme vyhodnotit. Takže, ale musíte mít to štěstí, že tu stopu najdete. Jo. Takže ono to je jedno vedle druhého. Stejně tak musíte mít kliku, že když někoho vyslýcháte, tak on prostě něco plácne a vy si to spojíte, anebo cokoliv. Ono těch forem štěstí je asi strašná spousta. Mm-hmm. No anebo se prostě jenom blbě zeptáte. Vždycky platilo u policie taky takový přísloví, to blbýho se neptej, poví sám, že jo. Mm-hmm. A nás to učili ty starý policajti, dneska už to dávno nefunguje v některých směrech. Když se zastavilo auto, že jo. Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola. A jestli pak víte, čeho jste se dopustil? No jo, no jo, jsem rychle. Vidíte to. Jo? A přitom jste vůbec nemusel tušit, že je rychle. Jo? Takže prostě takhle to bylo. Ale dneska to štěstí prostě musíte mít. A když se bavíte s těma starýma pardálama od
kriminálky a i z těch místních, tak ty vám řeknou, já měl tenkrát takový štěstí normálně, že jsem ho chytil, fakt jo. Hmm. Jo, a pak vám popisujou případy dopady některých vrahů a to prostě, to je na filmy, že jo. Nějaký příklad třeba. A já nevím, jestli to můžu předbíhat době, protože o tom se točil i film teďko nedávno, takže asi ne, ale třeba takový hojer, i když se na tom pracovalo velmi systematicky, tak vlastně ta poslední tečka, i když Jirka Markovič na tom odvedl neuvěřitelné množství práce a on byl, komu on se potom začal svěřovat, vyšetřovatel, a který to vlastně celý dal dohromady, tak ale ten start, takový to lusknutí a teď mám to kliku, tak to byla jedna úplně blbá otázka jednoho operativce, který ji položil, tenhle ten člověk na to odpověděl, policistovi spadla brada, ale v ten okamžik, jak on to vždycky popis říká, a v tu ráno si říkám, ježiš, ty jsi takový idiot. V okamžiku, kdy si četla knihu Zajíček na cestách a na straně 67 do dneška máte krevní stopy té holky, to bylo poslední, co ta holka v životě viděla, že jo. Bylo to záhadný, svádělo se to na Rusy, že jo, no jo, ale ty přijeli v srpnu, že jo. A tomuhle chlapovi docvaklo, že na něj vůbec nic nemají. Mm-hmm. A všechno odvolal. A trvalo dalších 10 let, než ho fakt dostali. Vemte si, jaký štěstí měla policie v okamžiku dopadení sériového vraha Mrázka. Oni prověřili přes 50 tisíc lidí v té době. Těma lístečkama, kartičkama, žádný mobily, žádný počítače. V 90. letech sem najednou přichází to, co tady do té doby nebylo, a to je organizovaný zločin, tak jak jsme ho do té doby neznali. Ale tam pocit jsme pak museli utéct stoupou na uhlí, teda to je pravda. Celá podstata tkvěla v tom, že ten idiot nelegálně získal zbraň a šel si ji tam prostě vyzkoušet. Tak jsem ho označil jeho službami, které poskytoval v tom kriminálu těm ostatním, protože to tetování o tom naprosto jednoznačně svědčilo, tak tenhle košťál se prostě rozhodl, že tu zdiskredituje tu divnou metodu, jak ten otisk ho může usvědčit, že jo. A nebejt toho štěstí, no tak možná se jim fakt povedlo aspoň na čas úplně zdiskreditovat tuhle metodu. Podvedli ho do místnosti, kde sundali ze skoby kolo a na struně z piana ho tam oběsili. Tečka. Zrovna jeho podle všech pověstí vyhodili vkladně 5. května z okna nemocnice, kam se skoval, no a ležel tam až do 9. No. Skončili s 3 doživotíma a potom 152 let trestu odnětí svobody. Jo. Není to málo? Kde je ta morální satisfakce, že jo, těmhle lidem? A on, když to tam viděl, tak on se tam usedavě rozplakal. On říká, když se na toho tátu vzpomenu, prostě on to zažil, tu popravu. On tam nebyl samozřejmě, ale zažilý, že jo. A pak vám věnuje dopis, který mu ten táta psal 3 hodiny před tou popravou, aby byl dobrým Čechem a podobné věci. Jo. To byste museli žít tenkrát a zažít to, co my. A pak byste se možná divili, čeho jste schopný. To není možný, ta policie, prostě kam se to řítí. Jo. Každý slušně uvažující člověk, který o té historii něco malinko ví, tak zatím uvidí přesně tuhle sto. To, kdyby se natočilo, tak myslím si, že SO a podobný texaský masakr motorovou pilou jsou proti tomu prd. S prominutím. Mm-hmm. To, co prožili oni během několika okamžiků, kdy zasahovali.